10 do 15 hodin z důvodu údržby mimo provoz. Zaznám třetí cesta do Finska může začít. Brno. Všecko se dokumentuje. Dobrý den. Jo, všecko. Jdem na to. Legril, no. Takže jako... Jako posledně to šlo. A jestli jsem to dával nahoru? Jdem nabrat ostatní. Dostávka číslo 2. On se tam zdá. Prej je stejně velký, no nevím. Možná vyskočí okno. Tak jo. To je dobrý, hoš. Jsou spíš konstruktér, že? Hodně kreslí, tak už vlastně jsem. Na mě se vyhýbám statice, tak to bych... To bude ještě zajímavé. Tak dobrou chuť. Tak teď si natočím hned. Turvavyöt kiinnitettynä, kunnes turvavyömerkkivalo on sammutettu. Tak, udělali mi radost. Pořád nám něco přebývá. Tak
Moje bota. Stálo hodně, že nám to vždycky poskládali. Toto, ale všechno tam před ním se dává. Tam mám natlačené. Už to máš tohle? Ne, já to nebolí, mám. No, ty to zkusím říct. Já mám teď tuto. Já nevím, jestli to. No, máme zavřu, no. Hurá. Pozdě. Tak budeme teda těžce z utlačení. Jo, jo. Víš, ten pidi volant? Pažout. Doufám, že to přežijem. 208 kombi to se nedělá. Takové leručky. Má vím kumavě. Kde je exit? Já mám bývá skvěla. Tak, už jsme zabloudili. Kde je exit? Tam je lití ve stylu ptáčku. Jo, tam je exit. No, je vás... On říká, co mám nějaký kartě, ne? Kartě? Jak vědeš? Nemám tušení, ale... Tak, jak vědeš, nemám tušení. Tak jo, dojeli jsme. Bye. Ještě, že tomu umí anglicky. No. Tak jo, jedem. Ausfahrt. Řekni, že jsme v fasolu. Já bych viděl, co vy na to. Tak, jsme označkovaní trošku. Lidl je všude. Vypadá to, že je hezky. Tě vlaječka. Musím je to tam nějak líp. To no, tak Tetrisovat. Mám ale mafět. Jdeme. Pravo. Joha, tyvo, tak ale mě to předtím dávalo doleva. To si nějak umátlo. Nakoupili jsme na finském Lidlu. Jsem zahrabaný v odpadcích. Já taky. Všichni jsme zahrabaní v odpadcích. A tak hurá do Jyväskylä. Závodní auto. Auto na nás mluví česky. Tady tu mají vstupenky, no. Tak se zvědat. Tak. Nos, nos. Tak měli. No, ještě tak 100 km a už jdem v tom městě. A vedle nějaká pěkná závodní Corolla. Tak, ještě 90 kiláků. Škodovka to sponzoruje. Ale my máme Peugeota. No, tak dobře, tak 700, třeba to... 700, 800, tak to se... Jsme podáli. Co, půjdeš potom, nepůjdeš potom?
A je to fofora, jsem nedávno výbu práci, protože jak na tom naletělo, to bylo rychlý jak kráva teda. Tohle... Nepřijeli jsme jen z druhé strany. Ještě jsme to trošku dotunili. Ano, venku už to hrve. A tady se jde provádět unboxing. Úhledný obal. Tada. A to ještě tak. Jo, nejde to zapnout. Skoro. Tak. A gajte. Teď už můžu na rally. Hurá. A já taky. Tak že tam jsem vidět. Tak jdeme. Dobrý, no. Tak prej až tu marou, no. Nepustí, já nemůžu. Samé novinky, ještě že jsem tady naposled. Tak aspoň jsme si nakoupili. Když už nás nechtějí pustit dovnitř. Potupně přes plot. Takhle jezdí fini nakupovat. Tak jo, jedeme. Tak jo. Hurá na shake. První šotolinový test 208. Máš špatný podvozek. Ty vole, ale ta dostává jak sopič, přitom tady není nic špatného. Když to jsou také ty vole. Ty role ty. Že tam jsou jako spolený díry, když tam má. Na pěchovaný to trošku je. Tak. Výběrčí daní. Zrovna asi ještě není jako, ale... Když na něj spustíš česky, ten to zdá ten to. To je nějaký vole... Ugora, ale... Říká, to je 10 na 20. 20, aha, to je 20, já jsem si říkal, že to vypadalo jak 10. Co to už je, guys, je logiky. On mě říká, že stejně... 60 minut přes kartu. Jako, že máš to. Tak jestli tady toto namokne, vole, tak to tady čemu jim běží. Ty vole,
co není tam, to zkusit dát? Tak. Udělali šlo. Zašpérovali a prostě... Pray not fireplace, no, ale tak už, už to hoří. Nenaděláš nic. Uvidíme. Třeba to vyjde. Třeba to stihneme opět. Hořící stripsy a jemně ostrá omáčka, kde mi mám hořela huba a to mám rád ostrý. Jeden tátek je sežraný. Já jsem dost dobře najezený, tak jsem v pohodě. Že mě nevadí. Jo, dobrý, rozžavil to. Toto něco spadlo. Nevadí. Se opálí. Tak. Kolik je 23 hodin místního času? Jo. Tak to je fajn. Za 5 minut. Za 5 minut 23 a pořád někdo přijíždí. A tam přijel krásný historický autobus. Tak. Potupně stojíme ve vracáku. Strašné.
Justo ahí. Sí, es mente. Stání k odjezdu. Opět pěkně přeplněno. Hurá ze šejku.
paitsi käsivarressa, jossa on ylimmillään 15 astetta poleaa. Puoli pilvistä tai pilvistä koko maassa ja sateita Itä- ja Etelä-Lappiin, Oulun seudulle, Keski-Suomeen. To mají, myslím, stejně tak nějak do těch 12 do jedné, ne? Na to vyjde. Fuj, elektrika. Směr servis. Vytunili jsme to. Tam skládá. Městský ruch. Tady pronajem to houseboat, jo, třeba bude. Saarikon mukaan tällä tuettaisiin lapsiperheitä jo turvatakuut. Käytännössä meillä on nyt Yhdysvaltojen turvatakuut ja toisaalta niin Yhdysvaltojen Naton suurvaltana ratifiointi laittaa. Osaltaen hyväksyntä tullut yllätyksenä. Ja oleellisempaa Suomen Nato-jäsenyyden etenen se on se, että Naton nykyiset jäsenet. Hei, kumpi ja toinen suunta.
Kuka, pomíne na tom. Dodává si kvídek. Co je to nevidět, takže to máš jenom někdy ten skvěle, jako to vlastně. Ale všechno jenom ty podpoří. Máte? Žiži. Ideálně. Kde to bylo? Tady je. Tak. Suaja vähän. Tegar do mais total, ou é um problema então? Tem... Už neuvidíme. Thank you.
Ukradli nám auto. Tam prej musíme vylézt. Pohodový kemping. Dobrou chuť.
Alkaa ja se jännitys on, no ainakin minulla se on nyt paljon kovempi. Iltokrutii viislap. Sitten kun se on käynnistetä vaikka lauantaina, ellei ole joku erityisen jännä homma. Viime vuonna oltiin odotettu rallia kovasti, ehkä vielä enemmän kuin tänä vuonna, kun silloin ei ollut sitä taukoa. Ja sitten kun vihdoin päästiin rallia tekemään, niin oltiin vähän eri asennossa. Oltiin myös. Thank you.
Budem provokovat? Já myslím, že ne. Ano. Safety first. Zase budem čekat půl hodiny na nějaký nesmyslný safety car. Tak opět. Opět těžce, těžce, těžce zaházení. A jedeme nocovat. Ty kurá. Ano, Tom řekl známou větu, je to zkratka. Ano, všem můj mapy. A jedeme testovat šotolinové zesložové. Jak tam to mám těch vyběr 4, to objíždí ho regulárně. Jsme se rovno tě. My jedeme jako, že hnedka tady. A jo, tady se. Je tam ještě dál, dál víš, to hlavní divácké místo je kdyby ještě dál. Dobrý. Also on this kind of island. This full. Full, ah. Full. So the only option is to go... Wait. Možná vole pro auto, jakože já nevím, že jako tam... Stále hledáme místo v pustém lese. Na satelitní mapě tam jakýsi baráček je. Tady. Že přemýšlím, jestli si budu stavit stany, nebo jestli si nebo nerozdělám ten igelit, vole, spacák, vole, chrápu, vole, pod čirákem. Tak jo, tak dneska na punk v lese, no. A je tu spousta komárů.
začnělo tady obrovské množství komárů. Tak, hurá na RZ-ty. No tam nic. Hurá, jedem. Nic tam nezůstalo. Zmuchlená tráva. Komáři, to je hrozně. Tak, ušetřili jsme. Je to zkratka. Mýtná brána. To je horší než na lodi, ty. No. Nehoupat! Ty už padá. To je ta odstraněna.
stejně tím větrem to nebude ani vidět. Co? Že ten větr to stejně odvane. Tak jo, pěkné to bylo. Jo. Jo. Dobře jsi to vybral, Tome, opět. Nebo jste to vybrali, nevím, kdo to vybíral. A je tady krásný. Tady. Jen tak v lese u chaloupky.
Byli potupně vyhození, ale nejlepší mají. Vítej doma. Tak. Odpoledně večerní program může začít. Začíná nám pršet.
taky dělal kapeš. To nic neříká zrovna. No. And I am photographer and I have a couple of photos of it. Not really. I only make some calendar of my photos on end of the year, but like no presentation to public. Šílenci. No, no potom, když jdeš ven, tak to vypadá, jak kdyby to byla krev, třeba, nebo něco. To ani stabilizátor nedává. To ani stabilizace obrazu nedává. Tak jdem nocovat. Jedeš moc rychle. Huolettoman auton. Meely.fi. Oju. Älä sure kesäloman loppumista vielä. Parhaat päivät ovat vasta edessäpäin. Zatím hledáme. Že? Zatím hledáme, říkám. To tady někde, prostě hodí tady někde, jestli bude nějaký flag. A ten skok je tady. Takže to je vlastně tady. Nějaké noc a... Já bych to možná zkusil prostě někde tam nahoru, jestli tam bude nějaké místečko. Tak zase na punk. Tak. Dneska jsme se konečně vyspali do 7. Ani jsme nevěděli o tom, že 10 metrů za náma jsou sousedi. Dneska nám asi sprchne. To asi nemusíš používat, když už prší. Tak ne asi, ale určitě sprchne. Ne, tam jsem měl ten switch, měl jsem ten Nike. Tak jo, už to přišlo. Už jsme v bezpečí. Thank you.
bratou.
Český Hustoles. Polední pauza s obědem u Hyundaie. Všechny nás zabije. Tady se zatím smaží burgery. Thank you.
tak něco. Mě furt točí. No jasné. Když už tam zavazíte, tak vás musíme jít natočit. Je mi zima. Tak odjezd. Tak frčíme. Všichni ti lidi se přesunujou právě z ty hry pajali a tak, že? Tak, historie se opakuje. Kolonky. Kovka uvidí první závodní auto, stopuje to. Už to zašpéroval. Stále šnekujeme. Jo. Je to rebel. Nevadí, tě ani trošku. Děkujem. Příprava. Našli jsme. Hurá do lesa. Tak. Ilegální kemping. Hey.
Tak hurá na power stage. It's only like 1 hour, so it's not about like it could be like.
on jo lähettänyt lentokoneen avustamaan sammutuksessa. Rady se s náma loučí mírným deštěm. Tak. Sportovní stránka skončila a teď ještě nějaká ta turistika. Možná. Ten dešť to snad myslí. Já nevím, vážně. Jak to hodnotíte vy, ale za mě asi nejlepší rally vůbec. To jo. Jo, dobrý to bylo. Překonalo to 2019. Budeme skákat? Víš, si bude to. Měli by to napsat aspoň anglicky. To je to anglicky, ale aha. Já nevím, jako kolik tam mám dát, já si prostě plnou, piče. To jsou ty automaty. To nemám rád. Už tady jako jdeme to nakrmit. 100 euro, jakože amount of actual feeling is the beach. Počkej, cože? Zmrzlina gejša? Jo. Výborné. Tady mají všechno gejša. Tady je všechno gejša prostě. Ještě, že nafta není gejša. Teda na to. Podařilo se. S duhou. To jsou rozdíly. Černo. Krásný Charger. Ještě
So much. Wait here. Že co? Wait here. Zase na tohle celá dobrá, no. Moře. A otužilci to jdou zkusit. 17 stupňů. V tomto si může hrát i na písečku, kdyby chtěl. Prej baltské. Jaký Racek vás zdraví? Ty jo, ten je daleko. Spousta finských nápisů. A nemáte tam skákat. To znamená obrátek. Šílenec. Ty? A dá se to, ty vole. Bude crash. Nebyl. A skoro. Krizovka. Tak auto očištěné, odnálepkované. A v předtetrisovacím stavu. Tak. 21 hodin. Poslední finská grilovačka. Neříkej, že si zítra nikde nedáš. To bude líša. Ty vole. Hele, řekni takto, já bych zapaloval normálně tohle s takovým nálevu, tak litr benzínu. To je drak. Spaloval kotel. Ekologiše podpalovače budou spáleny. Tohle blafnout, tak tam čváchnul benzínu a celé mohlo nebo spádlo. Jsem zvědav. Se z toho dýmí. A jako tradičně já jsem tady taky. Bylo floto.
A začal nám pršet. Výborné. Ale prej to přejde. Snad. Příkreš. Nějak moc to blaflo. Teď budem čekat dlouho. Teď budem čekat, než to zasne. A pak to můžeš udělat. Ti borci pod těma žlutýma prakticky neskou. Chuť. Tam je pravidlo, že jeden furt sleduje dráhu. A jenom si říš, tačíš tu motorku a jenom křičíš. A už jsou tam konečně i ty vlny, když je to moře. Už tu motorku pustil, že jo, a vedle jakoby prostě proletěla, prosím. Návštěva. Vylodění Mermandýn. Už se vylodili. Už se vylodili. Mě. Co to je za potvory? Jedna má zpoždění. Jo, poslední den. Tak. Jo, i s tím, no. Zhruba po hodině. Tady se vleze nějaká úzká věc, tady taky, tady víc. Ty mají nějakou tašku, je to v doba? Ano. Na toho ještě zjde. Finální verze. Zaklapnu to. Nasedáme. Finské metro. Jako Praze.
Tak, jdeme se projet na lodičce. Lodička. Začíná pršet. Tam tak to určitě ne, ale tam je. Ano. Žena pracuje a chlapi se dívají.
Všude se tu pasou kachny. Nějaký zoufalý rybář. Když jsem neviděl moc nějaký automat. Nás pak neodvezlo, které prvé. Ne, ono to valí do Jelsinek, já jsem to právě viděl, jak jsme tam nastupovali, tak tam bylo. Jsme to vnitř, jo, tam jsem si... Nechtěl bych v tom plavat. Že posádka byla 15 až 20 lidí, každý měl svůj úkol. Tak většinou bývá. Torpédo, nějaký NCO, torpédo Siemens. Čekám, že... Jdou ty hodiny? Pořád komorky tvořit pouze dobrovolníci. Dobrovolí se nechali to. Blázni. Musím krčit ještě. Ty máš ten kolotnáct sem vás. To je tady to mají oblepené, aby to... To je původní nádobí. Možná. Tady by se to nemůže nalézt, jak si jdeš. Opravdu bych nevěděl, co s tím. Tady to. Jsou v té růže, když stojíš. Přesně. No, officers. Ano, officers si dávali kafíčko a ostatní umírali. Even during wartime. To je moc lidí, když nic stejně není, že? A to mám říct, že to taky fungovalo. Záchod odinstalovali.
Jak se nám bouří. Fuj. Válka, to je hnus. Už je lepší. Dostal tři tady tyhle auta. Že se dochovalo jen tohle, ale jakože pak to měli nějací hasiči. Že je to jako modified prostě. Aha. Tak to je auto od Hitlera. Že to nechávají v takovém stavu, jak to prostě dostali. A... no jakože, no ani asi to funguje.
A jedeme zpět. Ani ve skále. To je 45. Ne. To je čištění. Čistečko. Mělo by to stát 360 za půl hodiny. A... Jako jasně, no. A teď co? Kolik to tady zpraktikuje? To nevím. Asi prostě to si to pamatuje, asi tu značku a pak jak dojedeš to, tak to prostě zaplatíš přímo tam. Podle... Parkovací jeskyně.
nevěděl, ale. No to nechce. Salám nežere asi. Bohem žlutá střela. Tak neletíme až zítra. Nouzové řešení. Mají tady YouTube. Tak doufám, že už odletíme. Co? Držíme palce. Tak hurá, snad odletíme.
service, we offer pilgrimages and food. You will find the menu in your seat pockets. In addition to payments by card, we accept Finnair Plus points. We recommend you. Please remain seated and keep your safety belt fastened on. Co to? Hezky, oni mu to nabourali. To reklamuj. Hurá domů. Končíme tam, kde to začalo. Mě chce ještě přejet. Tady se toho aspoň vleze. Asi jo. Já jsem to opět přežil. Bylo to krásné a náročné. Všichni jsme to přežili. Uvidíme hotkáru, neuvidíme odsaď, co? Tam někde hotkáru. Tady stojí, no. Já ani. Končíme vysílání.